Takže vážené dámy, vážení pánové, vážení hosté, já vás vítám na dalším setkání z cyklu Dezinformační sondy. Je to druhé setkání z tohoto cyklu. Mnozí z vás byli na setkání prvním minulý měsíc, kdy naším hostem byla paní Alexandra Alvarová. A dnes se posouváme jinam, protože to nebude propagandistická sonda jako minule, ale bude to sonda mediální. A bude to vlastně sonda, jejímž hostem bude pan Čestmír Franěk. Dobrý podvečer. Čestmír Franěk je historicky první ombudsman České televize a já si ho dovolím krátce představit. Je to absolvent fakulty žurnalistiky Univerzity Karlovy, která se dnes už tedy transformovala do fakulty sociálních věd, takže je to další z našich absolventů, protože přece jenom na půdě kampusu Hybernská většinou vítáme absolventy Karlovy univerzity, i když samozřejmě z různých fakult. A co je podstatné k našemu hostovi, nebo možná nejpodstatnější, je to bývalý šéf-dramaturg dokumentárních pořadů, šéf-redaktor, bývalý šéf-redaktor publicistiky České televize a hlavně, a to je možná nejpodstatnější, je to duchovní otec diskuzních pořadů, které dodnes figurují na obrazovkách České televize, ať už jde o politické spektrum, o otázky Václava Moravce. A jako zástupce šéfredaktora publicistiky zpravodajství České televize se podílel na celé řadě projektů, které nepochybně znáte. Významnou část z nich i vymyslel. Neznámí hrdinové, Labyrintem revoluce a také třeba Heydrich, Konečné řešení nebo cyklus s Bohem Československo a další cykly, které byly nějakým způsobem navázány na důležité historické události a důležitá historická výročí. Co je pro mě osobně asi nejpodstatnější je také to, že Čestmír Franěk je duchovním otcem pořadu Historie CS. Tudíž my se vzhledem ke spolupráci na tomto pořadu známe dlouhá léta a to je také důvod, proč si s dovolením budeme tykat, protože si také už dlouhá léta tykáme. Takže jenom zmiňuji, že bychom asi násilně nepřecházeli na to vykání pro potřeby našeho dnešního diskuzního setkání. Já bych jenom na úvod ještě poděkovala kampusu Hybernská za zázemí, které po celý loňský rok poskytovalo cyklu ukrajinské sondy a po letošní rok ho začalo tedy poskytovat cyklu dezinformační sondy. A jenom bych zmínila, že samozřejmě příští měsíc budeme pokračovat další dezinformační sondou, ke které se ještě dostanu v závěru našeho setkání. Ale teď už bychom přikročili k té dnešní diskuzi. Ti z vás, kteří sem chodí pravidelně, vědí, že zhruba tu první hodinu věnujeme debatě naší vzájemné, pak se otevírá prostor pro vás všechny a pak na to ještě navazuje další akce, o které vás asi budou informovat kolegové Dáša Seftonová a Marcel Kraus, kteří samozřejmě také stojí u zrodu toho našeho projektu. Pojďme tedy k věci mediální sonda. Čestmíre, ty jsi historicky vůbec prvním ombudsmanem České televize, ale já se nejsem úplně jistá, jestli všichni přítomní se setkali s informací, že ombudsmanská funkce existuje, takže zkus přiblížit, co je náplní tvojí práce a jak se to vlastně za tu dobu, co ombudsmanuješ, proměnilo, protože ona ta proměna byla docela významná. Takže ještě jednou dobrý večer. Já se chci ještě omluvit, by tady Marie vyjmenovala některé věci, na kterých jsem se podílel, tak jsem nikdy se nepodílel na tom, že bych moderoval nebo někde přednášel rétoricky. Nejsem úplně, nejsem třeba jako Marie tak dobrý. Jo. Takže, takže se omluvám. Ombudsman, já jsem se jim stal před 5 lety, kdy v podstatě existoval ve sdělovacích prostředcích nebo v tiskovinách a televizi rozhlas, existoval jenom rozhlasový ombudsman. A televizní ombudsman byl součástí projektu pana generálního ředitele Dvořáka, s kterým teda vyhrál v roce, myslím, 2017. A došlo k takové shodě okolností, kdy já už jsem
té době jsem byl zástupce šéfredaktora zpravodajství a už jsem cítil, že na mě doléhá jakási únava, především z toho, že jsem měl na starosti pořady večerní, to znamená interview a události, komentáře, které jsou každý večer, a ráno na zpravodajství je vždycky porada v 9 hodin. Takže když já jsem prostě musel vidět všechny ty pořady, protože ráno se mě šéfredaktor, pan ředitel, ptali vždycky, co se to tam stalo a co se to tam zase provedli. Takže já jsem musel, třeba když jsem šel, já nevím, do kina nebo do divadla, do hospody, takže jsem si musel ráno v 6 pouštět ty pořady znovu a už jsem prostě byl unavený a říkal jsem si, nechám si jenom historii a nějaký ty delší periodou pořady a šel bych do takový, ne na odpočinek, ale prostě už jsem neunášel tenhle ten rytmus, který jsem dělal v podstatě 10 let. No a shodou okolností jsem se potkal s panem generálním ředitelem a ten říkal, že by potřeboval někoho takového, kdo v té televizi už je dlouhá léta a kdo by byl schopen reagovat na všetečné, až někdy zlé otázky diváků, a takže si myslí, že bych to mohl dělat já. Já jsem nad tím váhal, ale pak jsem si řekl, že teda ano, tak jsem na to přistoupil. Pro mě bylo zajímavý a výzvou zaprvé argument, že když mohl dělat ombudsmana takový člověk, z kterého jsem si moc vážil, jako byl Otakar Motejl, tak jsem si řekl, to bych mohl taky teda zkusit. A potom, že to vlastně bylo pole neorané a že jsem si mohl v podstatě zkonstruovat, jak bych si to představoval, že by, co by ta funkce měla obnášet. Takže to jsem udělal, nakonec jsme se dohodli, že já budu takový jakýsi odvolací nezávislý orgán, který bude podřízený jenom generálnímu řediteli, nebudu další stupeň obhajoby před diváckými ataky, ale že se budu snažit nezávisle posuzovat, jestli třeba náhodou nemají taky pravdu, a naopak, že to bude důležitější pro tu televizi, aby ty nedostatky napravila, než abych zase hájil to, že máme vždycky pravdu a vždycky děláme všechno úplně dobře. Takže to fungovalo tak, že máme jakési divácké centrum, kde mimochodem mají 2000 podnětů týdně, takže to je docela nápor na ty lidi. A tam ten divák napíše stížnost nebo nějaký podnět a to divácké centrum mu odpoví. A když ten dotyčný není spokojen s tím, s tou odpovědí, tak se jakoby odvolá k ombudsmanovi a ombudsman se snaží nezávisle to posoudit. Snažil jsem se opravdu, protože já to dávám i na webové stránky, ne úplně často, ale občas dávám i za pravdu a snažím se, protože s většinou lidí z té televize se znám, se snažím s nima vyjednat, aby to napravili. Pokud to samozřejmě nejsou takový očividný chyby, že někdo něco splete, ale když to jsou třeba nějaký systémový chyby. Tak. No, to byla taková doba, kdy to začalo nebo dobře fungovalo a já tomu říkám, byla doba před Ferim a před Cimickým. Pak začala nová fáze ombudsmanské kariéry. Nová fáze, která se přelila, další jméno můžeme říct, že samozřejmě Marek Wollner a Nora Fedrichová. A tam vznikla nutná poptávka, že i tyhle problémy musí někdo řešit v televizi. Zase to bylo na pole neorané, ale padla volba na mě jednak zase z toho důvodu, že já ty lidi všechny znám a kdo jiný vlastně by měl takovýhle problémy řešit než ombudsman. K ruce jsem dostal, protože jsem samozřejmě právní laik, tak jsem dostal dva právníky z České televize a od nového roku letos funguji i dovnitř televize, takže kdokoliv má pocit, že je obecně diskriminován, ať je samozřejmě nejatraktivnější, je to sexuální obtěžování, ale spíš se to týká šikany a já nevím, nějakého bossingu takový, tak si může stěžovat
na mě, teda mě, a my se to snažíme na mě. To je druhá věc, kdo si může stěžovat na mě. Na koho, komu by se měl člověk stěžovat, no, na ombudsmana? To je známý problém, kdo hlídá hlídači. Že? Jasně. No a já vždycky říkám, že to zase dojde ke mně a já to vyřeším. No a takže teď mám tohleto, což musím říct, že by si řeknu to eufemisticky, zvykám si na to. Ne, že by mi to nějak extrémně bavilo, ale je to asi nutný. A takže jsme vyřešili, nebo snažili jsme se řešit ty první mediálně známé kauzy Marka Wollnera a Nory Fridrichové. Ono to vypadá, že to je vlastně dobře, že ty lidi znám, ale ono to není dobře. No. Ono to je daleko horší, když já jsem žil z Marka znám 20 let, Noru 18. A teď řešte jejich problémy a takové. Není to úplně příjemný. No. Takže tak. Takže jsme nastínili, jak vypadá náplň práce ombudsmana, co je náplní vlastně jeho agendy. Myslím si, že mediálně velmi známé případy Marka Wollnera, Nory Fridrichové, kde Čestmír Franěk byl vlastně předsedou komise, která to měla řešit. To je něco, k čemu se třeba můžeme ještě vrátit v závěru v té diskuzi s auditoriem, ale já bych se přidržela jiné věci. Přidržela bych se toho, že ty jsi primárně byl vlastně ombudsmanem pro diváky. Kdybychom měli nějak jakoby statisticky zmínit největší frekvenci diváckých podnětů, reaguje to nějakým způsobem na poslání televize veřejné služby, protože za chvilku se posuneme vlastně do těch politických rovin. A mě by samozřejmě zajímalo, nakolik citlivě tohleto vnímají diváci, jestli si nějak uvědomují, že třeba poslání České televize by mělo být v něčem specifické. A nebo většina těch podnětů, které dostáváš od diváků, je primárně o tom, že je zajímá nějaký jaksi izolovaný problém, nějaké konkrétní téma, že si všimli nějaké konkrétní chyby a podobně. No, kdybych to měl brát jenom aritmeticky, tak nejvíc stížností je na poplatky, které já ale neřeším. Tam máme na to speciální oddělení, který taky právníky, já samozřejmě bych to ani nemohl řešit, nebo bych se musel obracet na ně, aby mi dali k tomu stanovisko. Většinou to je takový to, rozvedl jsem se, odstěhoval jsem se a zapomněl jsem se přihlásit a teď mi přišlo, že mám zaplatit 2000. Jo, takže a těch tam chodí nejvíc, ale ty já teda předávám oddělení poplatku. Druhý nejpočetnější, což je teda paradoxní, jsou stížnosti na Anetu Kubalovou, dříve Petrovičovou, že mluví v pořadu Objektiv slovensky. Což by mě nikdy teda nenapadlo, že to bude v dnešní době někomu vadit, když všichni skloňujeme, jaký jsme furt bratři a takový, a že slovenština je nejbližší jazyk a takový, tak prostě takový ty zavilí. Slováci by to určitě nedovolili, aby u nich v televizi mluvila česky moderátorka. Takže na to mám samozřejmě prefabrikovanou odpověď, dlouhou, protože to je jeden z tak, na co jsem přišel postupem doby, že když člověk reaguje dlouhým dopisem, tak ten divák jako je rád, že se tomu věnuju pečlivě. Takže a chudák nebohý netuší, kolik desítek diváků dostalo stejný dopis. Ano, ano. Ale dávám si pozor na oslovení. Ty se ptáš asi na něco jiného. Samozřejmě, že jakmile se děje něco politicky nebo společensky ekonomicky důležitého, tak samozřejmě je vždycky, jsou reakce, které, já nevím, trvají 14 dní a pak to zase opadne. Teď samozřejmě byla volba prezidenta nebo je důchodová reforma. Takže i když ke mně to chodí se zpožděním, protože... Jseš ten odvolací orgán. No, ano. Já jsem ten odvolací orgán. Tak buďme konkrétní, jak se do tvé agendy propisují právě třeba ta politicky exponovaná období, konkrétně předvolební kampaně, konkrétně třeba ta poslední před prezidentskými volbami? No, když to vemu konkrétně, tak samozřejmě nejvíc stížností bylo na debaty. Na prezidentskou debatu bylo hodně stížností na to, jak to vedl Martin Řezníček, nebo vůbec na koncept. To si stěžovali nejenom
kandidáti, ale i hodně diváků. Já nevím, jestli jste to viděli, tam byla jedna prostě pasáž, kdy byly oddělený ty kandidáti a tři největší favoriti měli jakoby větší prostor na odpověď. Tak to nám hrozně vyčítali, všichni vždycky, nebo většina napíše, že komerční si to můžou dovolit, ať si dělají, co chtějí, ale my si to dovolit nemůžeme, že musíme dávat stejný prostor všem. Na což já zaprvé vždycky reaguju, že televize nikde nemá žádnou povinnost organizovat debaty. Že my bychom je dokonce ani nemuseli dělat vůbec. A že ta dramaturgie je na nás a že prostě není možný nedat větší prostor těm, kteří jsou favority. A navíc, že my, na rozdíl od těch komerčních televizí, jim dáváme prostor v dalších mnoha jiných pořadech, kdy chodí na interview a takový. Nevím, jestli tím uspokojím diváky, ale většinou už. Oni mají ještě další možnost, když se jim nelíbí ani moje odpověď, napsat Radě České televize, že ombudsman je lump a neodpovídá, ale to se stává málo kdy. No, pak samozřejmě, jak říkám, na způsob vedení Martinem Řezníčkem, tam je to těžký, no, tak jako každý na to má asi svůj názor. Je pravda, že třeba ty debaty na těch komerčních televizích tentokrát nebyly špatný, což já tam taky jim píšu, že to nebylo dělané špatně. Na Nově úplně ne, tam jsem měl nějaký výhrady, ale třeba na té Primě to udělali v rámci možností komerčních a to udělali dobře. Takže pak tam teď po skončení kampaně a po zvolení pana prezidenta se ke mně dostalo pár dotazů nebo pár výtek, že jsme začali pozdě tiskovku poraženého kandidáta, což je pravda, že se vysílala až ze záznamu, tam to bylo prostě rozhodnutí režiséra, že nechal doznít radostnou atmosféru ve štábu vítězného pana prezidenta, příjezd paní prezidentky slovenské a takový, a že nepřerušil a odvysílalo se ze záznamu potom celá ta tiskovka pana Babiše. Takže taky je to věc názoru, já si myslím, že to bylo rozhodnutí celkem správný. A i v mediálním prostoru se hodně ozývalo, že bylo vidět na redaktorech, komu vlastně přáli. Což já si myslím, že se zrovna moc České televize netýkalo. Já jsem tam neviděl nikoho, kdo by běhal ve flanelové košili nebo s odnáčkem. Jsem si nevšiml. Naopak jsem si všimnul, jak právě třeba ve štábu pana Babiše tam Řezníček s tou kolegyní seděli někde v rohu a museli se dívat na počítač, aby věděli, jestli jsou ve spojení nebo ne, protože tam byl vypnutý přenos 24, takže by tam někde... Nevšiml jsem si toho, ale taky jsem neviděl všechno samozřejmě. Ale myslím, že České televize se to příliš netýkalo. Teď si otevřel vlastně úplně jako zásadní věc a to jsou politické sympatie redaktorů, ať už České televize nebo třeba i komerčních televizí a přípustnost toho, aby vlastně ve veřejném prostoru byly ventilovány. Vždycky se samozřejmě zdůrazňuje, že u veřejnoprávní televize by to u nás, tedy konkrétně v České republice, být nemělo, že by se tam měla dodržovat jakási nestrannost, odstup, že by člověk žádným způsobem vlastně neměl demonstrovat, koho volí, ať už jde o prezidentské, parlamentní nebo senátní volby. I takovými těmi samozřejmě zjevnými věcmi, jako je samozřejmě třeba rámeček na Facebooku u profilové fotografie, nebo i ty jsi zmínil ty flanelové košile, ale naskýtá se otázka, jak je to jinde, protože jinde to takhle striktní není v jiných zemích a napadá mě, jestli by třeba nebylo vlastně daleko transparentnější i z pohledu diváků, kdyby redaktoři měli tu možnost, jak si otevřeně demonstrovat, koho podporují, jestli by to prostředí vlastně nebylo čitelnější, otevřenější, srozumitelnější. No, u redaktorů veřejnoprávních prostředků určitě ne.
jako to, ty by neměli vyjadřovat žádný sympatie, neměli by, nemělo by to být vůbec znát. A já teda, tak samozřejmě to tím, tak mým věkem a tak, ale já nejsem ani proto, aby se vyjadřovali na těch sociálních sítích. Jo. To je, podle mě to není správně a zavdává to příčiny a i oprávněný příčiny k tomu, že prostě pak se jeví neobjektivně. Druhá věc je, a to je takový dlouhodobější problém nebo širší problém, je třeba, že na západě v těch zavedených demokraciích je celkem běžný, že celý domy vydavatelský nebo velký noviny vyjadřují sympatie k nějakým kandidátům, stojí na její straně. U nás asi, jak jsme prostě měli tu pauzu od té demokracie, tak se to tady nedělá, byť pozorovatel, který je in, to pozná a navíc, když někdo vlastní dvoje největší noviny, tak jako je to celkem jasný, ale i tam se tváří, že jsou neutrální a že dávají prostor všem. Já bych to možná uvítal, to byla ta aféra z Vogue, myslím, který vyjádřili podporu Pavlovi. Oni vyjádřili podporu, vlastně je to téma toho jednoho ženského časopisu, který vyjádřil podporu Danuši Nerudové velmi otevřeně no. A samozřejmě stalo se to okamžitě zdrojem kontroverzí, byť se jedná vlastně o soukromý subjekt. No, není to samozřejmě nic veřejnoprávního. Ale jako u nás to tradici, už máme demokracii nějakým 35 let a myslím, že se to asi jen tak nezmění. Když už jsme se bavili o těch debatách třeba prezidentských, nebo tak teď tady taky vznikla situace. Ty jsi říkala, že jsem byl u zrodu vůbec těch debat politických, což je teda pravda. Mě to někdy, nevím, po roce 2010 jsem si tak říkal s jedním kolegou, jsme si říkali, jak je to. To je přeci trošku postavený na hlavu. Máme tady volební kraje, volí se kandidátky krajský a ty lidi je skoro vůbec neznají. Že jo? My tady furt se bavíme jakoby celostátně. Takže jste začali výjíždět do krajů, aby to bylo zajímavější. Takže jsme začali výjíždět do krajů s Vaškem Moravcem a musím říct, že to ze začátku byly úžasné zážitky. Opravdu tam chodili lidi, chodili se ptát na to, jestli zařídí, že nebude kůrovec v Severočeském kraji, nebo já nevím, že tam budou mít univerzitu. Prostě ptali se na věci, které je zajímají. Bohužel se potom po jednom, druhém kole těch voleb se toho chopili marketéři. Já si pamatuju, že takový zlom nastal v Ústí nad Labem. My jsme vždycky měli obavu buď z toho, že přijde málo lidí, nebo že přijde hodně lidí. Jo. A tam jsme měli zpočátku, jsme si říkali Ústí, tam asi moc té politiky, tam na to lidi moc, když řeknu, kašlou teda, ale pak najednou začaly se valit davy a my jsme zjistili, že kandidát, tenkrát pan Paroubek, si prostě nechal svést autobusama horníky a ještě jim koupil nějaké občerstvení a takový. Takže tam vlastně ty marketéři pochopili, že to je prostor, kde můžou oslovit spoustu voličů, taky to publikum už nebylo kultivované, už se neptalo, už jenom křičelo, tleskalo, pískalo a říkali jsme si, tohle se nám jednou vymkne z rukou, což se podle mě už stalo. Teď už se ty debaty s divákama v podstatě nedělají, ale zase se to vymklo z rukou tím množstvím těch debat. Mě by zajímala jedna věc a to je vlastně nějaká míra koordinace. Teď nemyslím v případě voleb, o kterých jsi mluvil ty, ale v případě těch velkých centrálních událostí, jako teďko zrovna byly prezidentské volby, koordinace mezi veřejnoprávní televizí a mezi komerčními televizemi, aby prostě prezidentská debata s těmi prioritními kandidáty nebyla ve stejnou dobu. Jestli vlastně tam tohle může fungovat, protože tam také došlo k určité kontroverzní situaci před volbami. Jsem přesně měl na mysli, co říkáš. Vzniklo to, ty televize pak licitujou s termínama, licitujou s pozváníma, samozřejmě to využívají ty kandidáti a
pak jsou tři stejný v podstatě, protože ta dramaturgie je hrozně složitá, tam se toho moc nedá vymyslet, takže jsou vlastně tři stejný debaty mezi třeba prvním a druhým kolem. Česká televize udělala nabídku nově, že teda aby jsme se netloukli, nebo aby jsme nemuseli vysílat úplně jindy, což se nakonec stalo, nevím, asi tři dny před volbama, nebo ještě víc, že bychom odvysílali spolu, že by byli dva moderátoři, nebo tři dokonce s Primou. Oni na to nepřistoupili, já jim celkem rozumím. Oni samozřejmě měli jistotu, že tam přijde pan Babiš k ním, který to slíbil a veřejně řekl, že půjde tam. No tak oni se jim samozřejmě nechtělo přistupovat na naší nabídku. No nám by se zase líbilo, kdyby jsme byli v tom čase, což je čtvrtek před volbama, vždycky ten nejlepší čas pro tuhle tu poslední volební debatu. Nepřistoupili na to, když jsme mluvili o těch demokraciích zavedených, tak tam je to celkem... Neříkám, že vždycky, ale často se stává, že se dohodnou různé televize i veřejnoprávní s komerčníma a udělají jednu debatu, vede to víc moderátorů a pak taky asi už nemají tolik ombudsmani práce odpovídat na stížnosti, protože je to vlastně i z toho komerčního hlediska dělaný tak, jak pro všechny diváky. Oni ombudsmani se asi potýkají občas i s tím, že mediální obraz světa je už ze svojí podstaty vlastně zjednodušující, selektivní, protože vždycky se dá vybrat vlastně jenom určitý segment té události, zaměřit se jenom na to nejdůležitější, co z ní lze vlastně prezentovat. Ale tohle je přesně ten důvod, proč je někdy i veřejnoprávní zpravodajství napadáno jako tendenční. Jak se ČT vyrovnává s tím požadavkem vyváženosti, nestranosti? Někdy je to karikováno takovým tím stylem, který jsme zažili i v historii CS. 5 minut bude mluvit pan Žid a 5 minut bude mluvit pan Hitler. Což je samozřejmě špatně, ale proč je to špatně? No, to není jednoduchá odpověď. Já teda, když musím říct, když slyším slovo vyváženost, tak odjišťuju revolver. Byla parafráze Josefa Goebbelsa, ale on to řekl o kultuře. o vyváženosti, prosím. My tu vyváženost máme formulovanou v kodexu i v zákoně o České televizi, že to je vyvážené vysílání ve svém celku. To znamená, že všechny zásadní názorové proudy a vůbec názory ve společnosti se musí objevit v té televizi, ale není to možné dělat v jednom pořadu, není už vůbec ne ve zpravodajství, prostě není furt možný tam dát, teďka když máme, já nevím, v parlamentu 7 stran a vždycky dát jedno, teď je to zjednodušený, že je 5 koalice, no ale takže to v podstatě není možný, ale ta televize to má zachovat a to je správný. Jenže právě většina lidí si tu vyváženost vysvětluje tak, že by tam měly vždycky zaznít jakoby všechny názory. A to možný není. Takže i ten, to je vždycky argument, teď jsem třeba řešil stížnost nějaký paní, která, my jsme měli v Událostech reportážu vybíjení nějakého velkochovu kvůli ptačí chřipce a ona si stěžovala, že jsme tam nedali slovo zastáncům těch chovů, jak se to jmenuje, prostě na vesnici po 10 slepicích. Těch malochovů prostě. Malochovů. No a já jsem mi říkal, napsal, že to samozřejmě nebyla reportáž o problematice velkochovu a malochovu, že to byla reportáž o tom, že je ptačí chřipka, že se musel vybít nějaký velkochov. Že to prostě, samozřejmě, že je to problém, měl by se řešit a je to problém civilizační, společenský, ale to je problém pro publicistiku. Ale ne pro zpravodajství. Ona je to asi otázka nějaké míry mediální gramotnosti, rozlišit, o čem vlastně ta reportáž byla, o čem by teda podle divačky měla být. Ale ono je zajímavé vlastně sledovat, jak se dá velmi výrazně ve smyslu teda té údajné vyváženosti spolitizovat i téma nebo pořad, který zdánlivě politický není, když samozřejmě politický přesah má silný. My jsme to zažili s
historií CS. Nesouviselo to se mnou, ale souviselo to vlastně s druhým otcem zakladatelem tohoto pořadu, což byl Vláďa Kučera. Na jeden z jeho dílů, na více jeho dílů, ale na ten jeden obzvlášť velmi nevraživě zahlíželi poslanci KSČM. O co tenkrát šlo? Byly to protesty, které souvisely s tím, že Vláďa vystupuje příliš antikomunisticky. Souviselo to vlastně s tématy z moderních dějin, kde samozřejmě ta role komunistické strany nebyla prezentována zrovna v růžových barvách a ozývali se pánové jako Grebeníček a někteří další. No, ale tam je ještě ten problém trošku posunutější, protože my jsme je hrozně často zvali a oni nikdy nepřišli. To nebylo tím, že bychom nechtěli slyšet třeba pana Grebeníčka, aby promluvil o svém otci. Takže my jsme se snažili být dramaturgicky vyvážení, aby Grebeníček mladší zavzpomínal na Grebeníčka staršího a on tu příležitost nevyužil. Jeho já chyba. Jsem strašně častým přispěvatelem do mé agendy byla paní Monika Hoření, což byla svého času mluvčí KSČM. Samozřejmě i členka sekretariátu jejich. No a hlavně dcera pana Hořeního, což se nikdo nepamatujete, ale byl šéfredaktor Rudýho práva dlouholetý. A já jsem jí, vždycky jsem jí psal, ať přijde pan otec, ať nám vysvětlí ten pohled, a nemyslíme to ani nějak zle, ten pohled byl asi jiný z perspektivy šéfredaktora a člena UVKSČ na realitu, nebo třeba i na to, jak se vznikala revoluce a takový, než byl pohled náš, který jsme někde přikulovali v tiskárně. Že? Takže, ale oni nechodili. No a pak samozřejmě je daleko jednodušší si stěžovat a říkat, že jsme nevyvážený. No ale zase pravda, upřímně řečeno, jako těch 5 minut pro Žida a 5 minut pro Hitlera je ve své podstatě jakoby správně. Jo. Ale není to, by člověk prostě nemohl dělat tuhle tu práci, abych nemohl. Jako, to je jako dáme 5 minut vrahovi, ať vysvětlí, proč se pokusil tuhle tu ženskou zavraždit a pak ona bude mít 5 minut na to, jak se mu ubránila, no to přeci není možný, že? Takže je taky nějaká poctivost dodržování hodnot a stanovení hodnot, který ten sdělovací prostředek musí mít a nemůže se jenom mechanicky dodržovat nějaký časový limity. Ono je to možná podíly. I o roli vlastně, o nějaké míře sebevědomí i těch veřejnoprávních redaktorů, protože když jsem použila ten otřepaný příměr se Židem a s Hitlerem, tak on se používá ještě jeden příměr. Používá se příměr o tom, že pokud redaktor točí reportáž o tom, jaký dopad má počasí a někdo mu tam hovoří o tom, že zrovna teď strašně prší a bude to mít nedozírné následky na úrodu, tak samozřejmě by se dala dát prostor někomu dalšímu, kdo bude tvrdit, že zrovna teď svítí sluníčko a všechno to bude skvělé, ale jak si sebevědomý redaktor České televize nebo veřejnoprávního média by měl otevřít okno a podívat se, jak je venku doopravdy. No, jestli to není vlastně i o tomhletom příměru, který se taky občas používá. Ale mě by zajímala ještě jiná věc. Ty jsi vlastně zmínil, jak se historicky měnily ty předvolební debaty v České televizi i ve smyslu třeba výjezdů do krajů a podobně. Ale přece jenom máme za sebou více než 30 polistopadových let. Jak se za tu dobu změnily požadavky na tu veřejnoprávnost? Byly jiné na začátku, jsou jiné teď, posouváme se směrem třeba k nějakým západním standardům, přejímáme nějaké své předobrazy ve smyslu západních televizí, třeba z anglosaského prostoru, nebo jak tohle je? Já si myslím, že ten základ úplně se nezměnil. Já jsem, sice jsem vystudoval žurnalistiku, ale začal jsem ji dělat až po revoluci a ten takovou nějakou, prostě říkat, mít kritické myšlení, snažit se hledat pravdu, neříkám, že se vždycky najde, nebo že nedojde k omylům, samozřejmě, že to bylo vždycky, ale nebylo to vlastně kodifikované. Teďka už je to daleko kodifikovanější, ale zase úplně ne dobře, bych řekl. Jako třeba to je příklad i té televize, když byla ta televizní stávka,
tak kodex České televize schvalovali poslanci, což není dobře, politikové nemají schvalovat profesní kodex. Jo. Takže tam je třeba chyba a tam by se určitě v tom kodexu dalo plno věcí napsat jinak a napravit. Ale třeba, když už jsme byli u těch debat, tak my jsme začínali a dělali jsme to prostě jenom s tím takovým poctivým úmyslem představit ty kandidáty, ale neměli jsme žádný pravidla. Dneska v televizi jsou před každýma volbama takhle tlustý pravidla, a to na tom západě jsou ještě takový, právě tam ještě jak musí být vysoký a co mají mít na sobě a takový, což takhle, do takovýhle detailu se u nás nejde. Ale jsou pravidla prostě daný, který se musí dodržovat a navíc už jsou tak, jakoby, je to taková rovina, že když my sami si porušíme svoje pravidla, tak pak je, když se něco dostane k soudu, je ale pravda, že jsme nikdy žádný soud neprohráli, tak je tím argumentovaný, porušili jste si vlastně svoje vlastní pravidla. Takže, jak říkám, je to víc kodifikovaný, ale ten smysl té novinařiny podle mě zůstává furt stejný a bude furt stejný, jestli tady bude tisíc webů a tisíc jiných možných kanálů informačních, tak furt to bude, když to bude dělat někdo nepoctivě, schválně, a tak v tom nezabrání žádná kodifikace. Ale přece jenom asi dnešní doba je v řadě ohledů hodně jiná než doba před 30, 20 a nebo i 10 lety, protože my jsme minule vlastně s Alexandrou Alvarovou obsáhle mluvili o informačním chaosu, který ovládá veřejný prostor i v souvislosti vlastně s problematikou hybridní války. A tady se naskýtá otázka, jestli vlastně veřejnoprávní televize umí adekvátně reagovat na to, čemu se říká rozšiřování Overtonova okna. Já bych to konkretizovala vlastně na tom, že věci, které ještě před pár lety nebo dokonce i měsíci byly vlastně nepřijatelné, neakceptovatelné, tak se přijatelnými, akceptovatelnými a nějakým způsobem ze všedně všími stávají ve smyslu úpadku politické kultury, stupňující se vulgarity a agrese, nárůst dezinformací, nárůst manipulací, v jejichž důsledku právě veřejný prostor ovládá informační chaos. Jak na tohle má reagovat veřejnoprávní televize a nakolik se jí daří na to reagovat? Jako samozřejmě je to současný téma už jenom kvůli tomu, že prostě ta společnost je informacema zahlcená. A možná ještě trošku odbočím. Tady je Často slyšet takový názor, dejte mi ty informace a já už si se rozhodnu. Podle svého zdravého rozumu už si udělám obrázek sám. Ano. Což si myslím, že je naprostý nesmysl. Jo. Pak ztrácejí. Ale ono se to projevilo nejenom v novinářině, ale se to projevilo i v covidu. Že dejte mi informace a já rozhodnu, jestli se ovočkuju a nebo co je správně, co není správně. Takový jako ztráta autorit ve společnosti je hrozná. Je to tím informačním chaosem. Já si myslím, že byť ty sdělovací nebo ty veřejnoprávní prostředí jsou velmi zpochybňovaný, že naopak teď by měla začít ta jejich zlatá éra, kdy je to prostě tak, vzdělaný, zkušený redaktor vybírá hosty, témata, protože normální člověk, který na to nemá čas si to vyhodnocovat a nemůže celý to široký spektrum postihnout, prostě musí trošku dostat, neříkám upravenou, ale prostě vybraný společenský, vědecký i politický autority, který to mají být. Nemůže to prostě být, což je taky požadavek občas těch malých stran, u nás, já nevím, je 60, 70 relevantních stran, který bych furt chtěli prostor v televizi a říkají, že na to mají právo. No to prostě není možný. Musí to být strany, které už mají nějaký za sebou nějaký dějiny, které samozřejmě momentálně nemusí být ani v parlamentu, když už vezmeme třeba ČSSD. Tak to vznikl pořád politické spektrum, že pro mimo parlamentní strany. No ale taky tam není možný brát všechny, protože to by byl ještě daleko větší chaos. Takže je potřeba
dát důvěru tím. Samozřejmě, že i ta televize tu důvěru může zklamat, když se tam bude dopouštět omylů často, když budeme opravdu, by se tam našlo, a já si myslím, že se to nenajde, protože vnitřní mechanismy tam jsou, že by si někdo prosazoval třeba nějaký proud nebo dokonce politickou stranu, to v podstatě není možný. Nedá se říct někdy, že třeba kritika České televize vlastně pramení i třeba z nízké mediální gramotnosti, kdy vlastně ten divák třeba není schopen rozlišit tak elementární věci, jako je zpravodajství a publicistika, jako je to, že něco je vlastně sdělování základních událostí, faktografické údaje, výčet toho, co se stalo, a něco jiného je vlastně už ta interpretující, komentující publicistika? Nepochybně a navíc když není dostatečně poučený a mediálně, říkám dostatečně, nemusí to být odborník, tak on to, se to v jiných novinách nebo už na internetu samozřejmě ještě daleko víc, se s tím potkává, že tam ty autoři napíšou něco, včera jsem viděl a mám na to takovýhle názor, a oni už to berou jako, že to je ta informace, která, že se něco opravdu stalo a že to takhle bylo. Takže takový ty pomůcky vlastně skoro dětský, že se musí všechno ověřovat ze dvou až ze tří zdrojů. To je třeba příklad toho zpravodajství České televize z Ukrajiny. Zaprvé si myslím, že je to dělaný velmi dobře, neustále je tam minimálně dva zpravodajské štáby, ale nikdy ty redaktory nezapomenou připomenout, že samozřejmě čerpají většinou informace tam, kam se dostanou, a dostanou se tam z ukrajinské strany, ale vždycky řeknou, že tyhle údaje nelze ověřit ani z ruské, ani z ukrajinské strany. Takže to je ten základ třeba té novinářiny, který se ale ovšem nedodržuje, a nedodržují ho ani velký noviny nebo velký weby. Takže pro toho laika to není úplně jednoduchý, když mu to není vkloukáno do hlavy, že je něco jiného odpovědět na otázku, kdy, kde, co se stalo, a ne, když do toho vloží někdo už svůj pohled na tu věc nebo svoje sympatie a antipatie, a on si myslí, že to tak je vlastně v pořádku. Že? Česká televize byla vlastně v minulých letech často v situaci, kdy musela reagovat na naprosto extrémní dění. Já bych zmínila jednu záležitost, u níž se vlastně bezpečnostní analytici shodují celkem jednoznačně v tom, že to je první příklad opravdu jaksi systematického informačního působení Ruské federace na našem území. My jsme o tom mluvili i s Alexandrou Alvarovou, a to je vlastně kauza radar v Brdech. To je celá ta záležitost spojená vlastně s lety 2006 až 2009, kdy se tedy řešilo, jestli radar ano nebo ne, kdy se sformovalo hnutí Ne základnám, kdy probíhaly veliké demonstrace proti tedy tomu radaru, a kdy nakonec americká strana vlastně od toho upustila i pod tlakem vlastně, dalo by se říci, veřejného mínění, ale dnes je celkem zjevné, že šlo opravdu jaksi o první systematicky vedenou informační operaci proti, dá se říci, zájmům České republiky. Dokázala to už v době, kdy se to dělo, kde přece jenom bavíme se o třech letech, dokázala to nějakým způsobem už Česká televize identifikovat, jak se vlastně její zpravodajství vyrovnávalo s tímhle fenoménem? Já bych to reformuloval tak úplně přesně jako ty, že to bylo zaviněný vlivem těch dezinformátorů a dejme tomu kremelské. Já si myslím, že kdyby tady žádný vliv nebyl, takže stejně veřejné mínění pod jakousi pro mě falešnou krytím toho, že my tady měli jsme tady Rusy, tak tady nechceme nikoho jiného, že tohleto mínění bylo velmi rozšířené a nemusel to ani nikdo podporovat. Ale samozřejmě máš pravdu, že to tady, a já s nezákladnám. My jsme, tak tehdy já jsem zpravodajství nedělal, ale dělal jsem publicistiku, a udělali jsme v Borovně, což je 5 kilometrů od místa, kde měla ta základna být v Brdech. Udělali jsme debatu, kde byli všichni relevantní
politici, nevím, Vondra, Zaorálek, kde o tom debatovali. Tam i to místní veřejné mínění bylo proti, byť já, protože tam jezdím na chalupu leta, tak si tam pamatuju, jak tam všichni obchodovali, že kupovali benzín od ruské posádky a takový. A starostové většiny těch, nebo no, starostové těch vesnic byly z KSČM, že jo, a takový. Takže i tam to mínění nebylo moc nakloněné. Já si mám ještě jednu speciální zážitek. Když jsme připravovali tuhle tu debatu v tom Borovně, tak jsem byl na nějakým takovým semináři, asi tolik nás tam bylo, já jsem byl teda v publiku, sedělo, kde mluvil pan ministr Zaorálek tenkrát a ten byl jeden z lídrů toho odmítání základny a snášel tam ty argumenty. A já vím, že byť jsem to neměl říct a stydím se za to, že jsem to udělal. Tak ses neudržel tak a něco se řekl. Neudržel, jako se železný neudržel na tom, na parkovišti. A ne, na parkovišti. Nebylo to parkoviště, byl to přechod. Na zebře. A vstal jsem a řekl jsem, pane ministře, nepřipadáte si trošku jako užitečný idiot? A musím říct, že on to vzal, on zaprvé ví, co to je, že to, že tím nemyslím, že je idiot, že jo, ale spojuje se to s leninovým výrokem, no, užitečný. Takže idioti. Se mnou jako debatoval, diskutoval o tom a prostě, že to je jeho názor a že tady žádný rakety nechce. No a, ale abych se vrátil k té otázce, já si myslím, že to je právě to těžké, no, tak jak rozlišíš, že upřímně ne základná, prostě základny nechce z toho důvodu, že prostě tady nechce základny. A že to je tím, že jsou infikovaný nebo dokonce placený, nebo já nevím, to nemůžu říct. Že těžký, ta televize v tomhle má těžkou pozici, musí to tam zaznít a bylo by, horší by bylo, kdyby tam tenhle názor nezazníval. To by bylo pro tu televizi, i pro společnost by to bylo horší. Je potřeba dodat, že vlastně na ty demonstrace se potom nabalovala i řada lidí, která to opravdu prožívala velmi upřímně a cítila to prostě tak, že když tady nechtěla ruské posádky, tak tady nechce ani ty americké a nebyla jaksi nějakým způsobem. No to je argument silný, který se musí počítat. Zajímala by mě další věc, protože to je velmi čerstvá zkušenost a sice epidemie nebo pandemie COVID-19 a s ní spojené dezinformace. Jak poznamenala tahle ta záležitost veřejnoprávní zpravodajství České televize, protože tam přesně nastávala ta situace, kdy i celá řada odborníků vlastně nemluvila jednotným hlasem, strategická komunikace ze strany vlády v podstatě nefungovala, krizová komunikace už vůbec ne. Jak si s tímhletím má poradit veřejnoprávní médium? My máme takovou, jsme měli, nebo já už jsem tehdy v té funkci nebyl, nebo ve zpravodajství, ale že si zveme co největší odborníky. Třeba, kdo to pozná, jako kdo to posoudí, kdo je ten úplně největší no, odborník? Dobře, tak jako jsou nějaký autority v lékařství a v tom, třeba v tomhle v té epidemii nebylo moc těch odborníků, kteří by říkali, že to je chřipečka, že bylo jich málo. Možná, že ten jejich hlas mohl zaznít trošku silněji. Nedokážu, to já taky nevidím všechno, že jo, ale což je velký rozdíl třeba proti těm komerčním televizím, který v rámci té atraktivity si tam můžou zvát blázny. Když v uvozovkách, který prostě jim ten pořad oživěj, říkají třeba nesmysly, ale musí se s nima diskutovat. Ta veřejnoprávní televize se to v podstatě nemůže dovolit zvát tam nějaký no to je to okno otevírání, zvát tam nějaký extrémní názory, aby s ním, to je ten známý případ nebo známý Igora Lukeše, když diskutoval s Jaklem. A Lukeš řekl, že prostě s tímhle tím člověkem, co on s ním má co diskutovat, že to byl nějaký mluvčí nebo prostě novinář, on, že je odborník, a, že, což
asi taky nebylo správně. Tak, tak on je historik, je to jaksi určitě etablovaný akademik. Lukáš zase vycházel z toho, že jaksi on zná řadu důležitých lidí a setkal se s řadou důležitých osobností. No, takže potřásl si rukou. Potřásl dvouma prezidentama rukou, no, ale to pro, jako pro odbornost není úplně tak silný není argument. Není úplně nejdůležitější. No, takže oni potom i, což je další taková zádrhel týhletý práce, že oni někteří hosti nechtějí vystupovat s jinýma hostama, ne kvůli tomu, že by měli antipatie, to jim nevadí, ale že nejsou na jejich levelu. Jo. Proto se třeba často vzniká otázka, proč tam zvete furt, já nevím, třeba toho Zaorálka, dejme tomu. No, protože to je bývalý ministr zahraničí a současný ministr zahraničí musí mít partnera v podstatě na stejné úrovni. No. Tak proto se tam zve on a já jim nějaký Stínový a dejme tomu Cyril Svoboda nebo no, takže... Ale není vlastně ta námitka, že někdo v podstatě, kdo má medicínské vzdělání, nechce sedět ve studiu s někým, kdo je třeba zubař a medicínské vzdělání má taky, ale opravdu ne jaksi v oboru, v něm, který by ho činil být kompetentním v otázce covidu, protože tím vlastně toho názorového oponenta legitimizují tím, že si sednu za stůl s někým, kdo je opravdu jako... Ale to si myslím, že právě ta Česká televize dodržovala celkem, ale možná, že unikly nějaký informace. Že, ne, to je hořejší třeba, že ten se taky vyjadřuje dneska, je to jo, petent toho. Se vyjádřil i k válce na Ukrajině a myslím si velmi nešťastným způsobem ve smyslu tady té promírové iniciativy, která je ovšem teda krajně diskutabilní i z hlediska toho, jaké osobnosti, jaké zájmy jsou s tím spojené. Ale ve svém oboru, to, nemůže se o něm říct, že to je extrémista nějaký, a ve svém oboru to je nepochybně vzdělaný člověk, ale to si ta Česká televize vlastně nemůže moc dovolit takovýhle lidi tam zvát, protože pak by tam vlastně mě mohl jít skoro každý. S tím samozřejmě souvisí další věc a to je válka na Ukrajině. Ty už jsi se dotkl způsobu, jakým pokrývá Česká televize tenhle konflikt, ale co dezinformace spojené s Ukrajinou? Stalo se, že Česká televize některé z nich převzala, stalo se, že naopak dokázala efektivně předcházet tomu, aby některé nebyly zveřejněny? No tam já si pamatuju, že byl docela problém s tou raketou, která spadla v Polsku. My jsme si už v docela historické době vytvořili takové pravidlo, že nebudeme spěchat, jo? Že nebo naší ambicí přinést tu informaci první, že je pro nás daleko důležitější, aby byla pravdivá nebo ověřená. Aspoň trošku ověřená. No. Takže, ale tohle zrovna, myslím, byla výjimka, kdy i my jsme přispěli k tomu, že tady pomalu vznikala panika, že už ruské rakety lítají do Polska. Takže určitě se to stalo, jinak, ale já jinak nemám nějak moc potuchy, že by se to stalo víckrát. Ale pak je samozřejmě je normálně lidský, je taky dobře tu chybu přiznat. To, a ne, netrvat se toho, nešlapat v tom. Takže to takhle myslím. Ona je to vlastně i záměna třeba obrazového zpravodajství, kdy omylem vlastně se pustí hurikán. Použily se záběry vlastně z tornáda na Jižní Moravě, které měly dokumentovat vlastně válečnou realitu. No, tak tam bylo omluv. Zpětně se to samozřejmě přiznalo a zazněla i ta omluva. Ale když se zeptám ještě obecně na fenomén, který skutečně jako ovládá dnešní dobu, míra vulgarity ve veřejném prostoru nebyla vlastně nikdy tak masivní, jako je dnes. A to i vlastně donedávna tedy ze strany vrcholných politiků. Jak na to má reagovat veřejnoprávní televize? Má usilovat o nějakou kultivaci veřejného prostoru anebo má jenom v uvozovkách nastavovat zrcadlo? No asi by to okno určitě neměla odevírat. Ale samozřejmě, když už se něco stane obecným nivo, no tak jako těžko tomu unikne. Ale zase, jak říkám, nebuďme spovykaný tou realitou současnou. Já si třeba pamatuju, že Mečiar napadl našeho redaktora, že mu dal facku. Jo. Což se tady
už dlouho nestalo. Teď. Ale samozřejmě, tak zaprvé jsou to výjimeční lidé, kteří tohle to dělají. Ale máš pravdu. Bránit by se tomu, poslání mým je tomu bránit, ale když se to stane, jak říkám, společensky přijatelný, no tak se tomu ani ta televize neubrání, ale na nějakých těch zásadách, ať už je to třeba, to můžeme začít u způsobu vyjadřování, u používání některých slov, které... Jestli třeba vypípávat některé výroky bývalého prezidenta Zemana, nebo jestli je citovat doslova. Pak tam zazní takový divný, že vlastně byl potrestán za to Honza Pokorný, za to, redaktor Českého rozhlasu, který s ním dělal ten rozhovor, kde zazněla možná ta nejvulgárnější věta Zemanova působení na prezidentské funkci. Jako snažit by se o to samozřejmě měla, ale jako to rozšířilo. To není problém jenom zpravodajství a ta míra vulgarity je i v uměleckých pořadech a my tam máme ten předpis, že explicitní sexuální scény nesmí být před 22:00, nesmí tam být násilí a takový. No. Posunuje se to, ale posunuje se to. Někdy jsme teda posunuli i vysílání, který normálně běželo od 9:00, tak se to posunulo, to bylo, myslím, most nebo že se posunul o hodinu. No ale jako umíš si představit, že by třeba Dobré ráno Brno se vysílalo před 10 lety? No i když vlastně se vysílala Česká soda. Neumím si představit, že by se dneska vysílaly některé díly České sody. No, to je pravda. To je pravda, ale tohle to ještě jako nevím. No. To, i mě to trošku zaráželo, i když mě to bavilo, teda, ale protože znám to, nakonec jsme tam točili v tom Brně, v těch prostorách, kde se odehrávaly ty věci často. Ale... Když odbočím trošku, tohle bylo to, co mě na té práci bavilo, třeba na té ombudsmanské, když mi napsal jeden pan profesor češtiny, jsme vedli dlouhotrvající korespondenci o právě třeba explicitním sexu v Boženě Němcový. V tom seriálu, kde jsou velmi jako odvážné scény. A diskutovali jsme hlavně o tom, jestli teda bylo nutné, aby Božena Němcová měla pohlavní styk v průjezdu domů. Jestli to nějak přiblížilo divákům její, nebo jestli to byla otázka toho, že takhle se mají emancipovat ženy. Jako to mě bavilo, to je... Tak teď nejsme úplně jistě. Jsme se shodli, že to tam bylo teda, že se s tím nedá nic dělat, ale kdyby to tam nebylo, tak by se tak nic nestalo. Tak. Takže si vedl příjemnou debatu s panem profesorem a příjemně si ombudsman a pan profesor kultivovaně popovídali na téma sexu v seriálu o Boženě Němcové. To možná je to rozšiřování toho okna a my jsme si řekli, tady bych ho trošku přivřel. Dobře, pojďme trošku dál, nebudeme se bavit jenom o vulgaritách, přitvrdíme. Nebojte se. Může být lež přípustnou zbraní v politickém soupeření a mělo by existovat právo na lež? Je moje téma. Ti děkuju. Já jsem někdy v lednu roku 2020 jsem někde našel na internetu, v tom informačním chaosu, jsem našel otevřený dopis našich asi 30 poslanců tehdejších, nebo oni jsou většinou tam i teď, kongresmenům americkým. Nebuďte slušné, jmenujte. Foldyna, Václav Klaus mladší, ten už tam teda není. Volný, ten už tam taky není. Ale pak jako Kobza, nebo jak se jmenuje. No, většina tam jich je. Jako reakci poslali otevřený dopis na předcházející dopis některých poslanců nebo dost valné většiny taky americkému kongresu, kde žádali, aby se zasadili o regulaci sociálních sítí, což je samozřejmě velký téma.
A oni na to reagovali, že v žádném případě žádnou regulaci, protože svoboda slova je to nejsvatější, co může být, což bychom všichni podepsali. Ale pak jsem se tam dočet větu, když se mi opravdu zastavilo srdce nejdřív a pak mozek, kdy píšou, že je to svaté právo na lež. Ne na omyl, ale na lež. Že prostě každý má mít právo lhát. Což jsem si říkal, no to přeci není možný. Takhle, jako kde ta společnost skončí, když jako právo na lež uznávám u soudního procesu, kdy se člověk hájí všema možnýma prostředkama, takže tam má právo lhát. Ale aby měl právo lhát novinář, politik, no tak to můžem to tady opravdu rozpustit. A kryt to tím, že tím vlastně chráním svobodu slova. No, je pravda, že přišlo pár let a v kolébce demokracie útočí DAF na Kapitol a takový, takže ono to vlastně s tou demokracií nahnutý je. No a to mě vlastně inspirovalo k tomu, že nejenom mi to připadá nemožný v novinařině mít právo na to lhát, ale že to je špatně i třeba v uměleckých dílech. A takový nejgenerálnější příklad, byť paradoxně mám ten film strašně rád a myslím si, že je výborný, jeden z nejlepších, co jsem v životě viděl, což je Amadeus. To je náš věčný spor. No. A prostě udělat ze Salieriho zločince, který téměř zapříčinil Amadeův konec, který mu házel klacky pod nohy a ono to ve skutečnosti bylo obráceně, tak to si myslím, že takhle to nemá být. Totiž takhle se těma, když se ještě to navíc natočí tak dobře, tak se v těch lidech utvrdí něco, s čím pak žijou celý život. No vemte si, vy už asi ne, ale naše generace prostě žila tím, že husitství bylo tak, jak nám to předvedl Vávra. Jo. Ale teď už všichni víme, že to tak úplně, že jo, samozřejmě nebylo. Ale ono to není tak, jak nám to předvedl Jákl, neboj, to zase není ten opačný. To jsem neviděl naštěstí. No. Takže jako já si myslím, že prostě právo na lež nemá ani umělec. Má právo na licenci, domýšlet si nebo dotvářet věci, které si nejsou jistý. Já jsem si dokonce si dovoluju až to, že dokonce ani Shakespeare neměl právo udělat z Richarda III. Lumpa prvního charakteru, když to taky ne úplně tak, ale to bylo obráceně. Tohle by bylo obrovské téma na samostatnou diskuzi, protože já když dělám na Filozofické fakultě přednášky k historickému filmu, k otázkám jeho věrohodnosti a k podobným věcem, tak vždycky zdůrazňuju, že jakýkoliv tvůrce hraného díla má právo na uměleckou licenci. A myslím, že ho má Peter Schaeffer, který stál vlastně u zrodu toho, jak posléze přetransformoval Miloš Forman Amadea a jakou roli přisoudil Salierimu a Mozartovi. Ale zároveň je pravda, že to je jakoby to pootevírání toho Overtonova okna v tom smyslu, že vlastně my víme, jaká byla historická realita, ale ona se nám zdá málo dramatická. Taky posuneme v podstatě... To je problém vás historiků. Vy to chcete právě obarvit, aby se o tu historii někdo zajímal. Ne, tak on je to trošku jako i problém s dovolením filmařů, bych řekla, ale já bych jim to nezazlívala, protože film, jenom si dovolím poslední odbočku k Amadeovi a pak se vrátíme k dezinformacím ve veřejném prostoru a k roli České televize v souvislosti samozřejmě s velkými silnými uměleckými díly, jako nepochybně je Formanův Amadeus, tak to není hraný historický dokument, kde se sděluje, jak to bylo se Salierim a s Mozartem. To je příběh, který má vlastně jednoduché poselství, tak jako každé jiné silné umělecké dílo. Je to příběh o střetu geniality a průměrnosti. A to tak toto funguje, to ale je fakt, že z těch lidí se tam staly v podstatě jako personalizované teze, že jo? Ať už jde o Salieriho nebo o Amadea. Ale otázka je, jestli kdyby se to natočilo historicky hodnověrněji, tak ty bys byl možná spokojen, ale asi by to nepozbíralo ty Oscary. No, ale Salieri se musí v hrobě točit jak vrtule teda.
Dobře, tak někdy uděláme diskuzi na téma hodnověrnost historických filmů. Ale já si dovolím zeptat se ještě na jednu věc. My tady pořád vlastně operujeme tím pojmem dezinformace. Velmi s Alexandrou Alvarovou minule, dnes, příště taky. Ale ve veřejném prostoru se nyní objevil asi v reakci na to až příliš nadužívané slovo dezinformace nový pojem. A ten pojem pro mě byl taky nový, potěšilo mě, že i pro tebe je nový, ale pokud přijdete 3. dubna v pondělí večer, tak pro nikoho z vás už nový nebude, protože se tady bude prezentovat kniha, která je tomuto pojmu věnovaná. Pan profesor Dušek, Václav Moravec a Marek Orkovácha zde budou hosty a budou mluvit o knize, která se jmenuje Infodémie. Ten název vyvolává dojem, že to bude nějaký hraný film, asi dystopické umělecké dílo možná, ale ne, je to kniha. A Infodémie, já či přečtu doslova to, co to má být, má jít vlastně o šíření nadměrného množství informací, včetně nepravdivých a nepřesných, které zhoršuje pochopení a řešení jakéhokoliv problému. Jinak řečeno informační epidemie nebo informační pandemie. Co na to Česká televize a co na to její ombudsman? Teď si řekla, že jsem ten pojem slyšel dneska poprvé, ale, no, ale my jsme o tom v podstatě před chvilkou už mluvili, že to je strašně velký problém. Tohle tam, to je internet dobrý sluha, zlý pán. No, že těch informací je strašně. Ono i těch zprostředkovatelů je strašně moc, protože já nevím, i na takovouhle malou zemi mi třeba připadá nesmyslný, že jsou dvě zpravodajské televize. To není ani normální, ani v těch větších zemích, že by byla soukromá zpravodajství. Na druhou stranu, ale zase třeba televize Nova naprosto rezignovala na publicistiku, což je taky špatně. Ta publicistika tam zaprvé jednu dobu byla dělaná dost dobře, takže těch, no, abych neutíkal od tématu, je to velký problém a mluvili jsme o té mediální výchově, jenže asi to není jednoduše řešitelný, že prostě vymyslím předmět na škole na 9letce a budu tam učit, tak musíme finanční gramotnost, mediální, teď musí, aby nám běhali, protože už ani neumějí běhat, že jo. Jako těch nároků v této společnosti, byť jakoby ten život je jednodušší a snažší, tak vzniká taková řada nároků i na ty děti, že to určitě nebude jednoduchý a samozřejmě, že Václav Moravec a Orkovácha se v tom vyznají a dobře to pojmenujou, ale jak se s tím vyrovnáme, já to teda nechci říct, že jsem pesimista, ale je to strašně obtížný úkol a samozřejmě, že jestli by v tom někdo měl působit dobře a perspektivně je veřejnoprávní televize a veřejnoprávní rozhlas. My jsme, já nevím, vy to většinou asi víte, ale proč vznikly veřejnoprávní sdělovací prostředky? Ty vznikly v reakci na zneužití propagandistický v Německu a v Rusku. I třeba BBC byla původně komerční stanice, ale pak z ní byla veřejnoprávní a je to oddělení. Veřejnoprávní sdělovací prostředky jsou oddělený od státu, od výkonné moci, aby ji nemohla zneužít. Těm politikům, jak je to vidno i dnešní situace, se to zajídá, moc se jim to nelíbí, oni by chtěli mít vliv na to, ale i v této oblasti, dokonce i ty politici šířejí, neříkám, že úmyslně, no některýho dezinformace, dělají ten šum, dělají tu zbytečný... Spolu vytvářejí ten informační chaos, ten i chaos. Ve smyslu vlastně zahlcení pak veřejného. Pak si z toho vyberou problém, který jakoby vědí řešit a postaví si na tom svůj politický program a politickou kariéru. Takže tady to místo toho rozhlasu a televize je nespochybnitelný a myslím, že těma událostma posledních 10 let, nevím, počínaje
Amerikou a to, co se tam s tou demokratickou ostudou v uvozovkách, já nevím, pokračuje Brexitem, který byl v podstatě taky hodně založený na dezinformacích a klamání veřejnosti a nemluvím už o Ukrajině a i to, co se děje u nás. Takže ta úloha je nezastupitelná a pokud připustíme buď to, co se stalo v Maďarsku, kde totálně je státní televize, v Polsku je vždycky zrovna toho spektra, který je u moci, tak ty vyměnějí většinu vedení a slouží tomu státu. Blíží se tomu Slovensko, který zrušilo koncesionářské poplatky nedávno a bude televize financovaná ze státního rozpočtu. No to je a teď jenom otázka, kdy to tady někdo zvedne jako politické téma a řekne, buďme jako Slováci, zrušme poplatky a udělá se stalo, na tom významnou to součást politické kampaně. Tvrdí některé strany to tvrdí už, že by bylo lepší, aby byla závislá nebo aby byla financovaná. Ono to jde i. Ono takhle, tahle debata se vede i ve Francii. Jde to, ale musí tam být stanovený třeba, já nevím, procento, jaký se dostává ze státního rozpočtu nebo z HDP a takový. Pokud se to nechá na tom, že se vyčlení vždycky nějaký obolus, no tak jak to skončí? Řekne se, musíme všichni šetřit, proč by neměla šetřit televize a zahyne na úbytě. Na úplný závěr zkusme se ještě vrátit k tomu novému slovu infodémie, informační chaos, zahlcení veřejného prostoru nadmírou vlastně informací, které se částečně někdy vylučují, částečně se překrývají, částečně se dublují, částečně slouží jenom k tomu, aby jaksi totálně zmátli recipient. Když na tohle bude chtít veřejnoprávní televize reagovat, což ty se k tomu přihlásil, že je to její prvořadý úkol, tak nutně bude muset postupovat selektivně. Bude muset jaksi velmi vážit, co zveřejní, co nezveřejní. Reakce na to samozřejmě může být taková, že bude obviňována z cenzury, z tendenčnosti, ze stranění některým politickým subjektům, ale není taková kritika vlastně i odrazem toho, že televize veřejné služby vlastně tu svoji práci dělá dobře, nebo že se o to aspoň snaží? No, přesně tak. Je to, tak my celý večer se o tom bavíme, je to tanec mezi vejci, nikdy to nebude hlazená televize po vlasech a říkat se, že vy to děláte výborně, vždycky tam budou znít tyhle ty hlasy. Druhá věc je, že tam samozřejmě to není ideální organismus, nic není, takže se tam dějou i některé věci, které vám říkat nebudu, ale... To bychom zrovna chtěli slyšet. Je to tak, no. Mně by se, můj osobní názor, mně by se líbilo to přirovnání, co jste řekl, platíme povinně zdravotní, ať jsme či nejsme zdraví. A pro zdraví společnosti jsou nezávislá média a publicistika velice důležitá, tak proč to nezařadit, nebo neporovnat a neprodat to jako bráchu třeba zdravotního pojištění, že? No, platíme, no, platíme, tak jako je v podstatě daň, no, platíme i ty, co nechtějí válku, tak platí zbraně, jo. Jako to je princip fungování státu, je, že se na to skládáme všichni a pak ten stát, nebo naše reprezentace, kterou si zvolíme, tak to nějak rozděluje a že to zrovna nerozděluje mě, tak to každý chápe, ale u tohle to zrovna je to takový snadnej terč, no, prostě ta televize a navíc... Ale ta televize má přeci strašnou sílu v tom, že vy ji máte v rukách, že jo? Takže vy, jak už tady bylo zmíněno, možná, že začít o tom mluvit a vysvětlovat to tímhle způsobem ještě dřív, než to bude problém. Já to rád slyším, že to říkáte, já si naopak myslím, že o tom mluvíme furt, ale to je možný, že o tom mluvíme mezi sebou. Ale my ten problém, my s tím problémem žijeme a řešíme ho pořád. No, je to takové, si vemete, že dneska si každý platí, já nevím, koupit si Netflix, který stojí 200 měsíčně, všechno něco a těch ubohých 135 korun, i ta dnešní reprezentace argumentuje, že by bylo strašný zvednout to o 15 korun.
pošta, která krachuje už, tak dopis stojí 50 korun nebo kolik. A to jim nevadí. A tady zvedno, prostě je to neupřímné, je to licoměrnost. To je jasný, stojí za tím, že oni nechtějí tu silnou televizi. Já to na druhou stranu chápu. Ono, jako zase, ta televize by se mohla vymknout z rukou. Je to teoreticky možný, že tam prostě se sejde parta lidí, která si bude vlastně dělat, když ještě se domluví nějak s tou radou, která je volená politik, tak si vlastně bude dělat, co chce. A to by taky nebylo dobře pro tu společnost. Ale pak s tímhletím, aby byla financovaná správně a dobře, musí jít ruku v ruce to, aby byla dobře kontrolovaná. Tohle ještě, když už jsme teda u toho zavředáváme do té diskuze, tady se vždycky, nebo často objeví argument, proč ta televize by měla podléhat nejvyššímu kontrolnímu úřadu, který by tam zjistil, jak tam kradou ty rošťáci při těch natáčení těch pořadů a takový. A svíděj tam zbytečně. Ale ta televize nikdy neřekla ani popel, že by nechtěla, aby to kontrolovala. To je otázka zase politického rozhodnutí, aby ten nejvyšší kontrolní úřad mohl kontrolovat, ale podle mě té televizi to vůbec nevadilo. Naopak by se zbavila toho argumentu, že ji nikdo v podstatě jakoby nekontroluje. Abych to možná jenom dodala s tou otázkou zvyšování příspěvků. To je modelový příklad toho, jak nefunguje strategická komunikace téměř na žádné úrovni v tomto státě. Ať ušlo o období covidu a minulé vlády, nebo o současnost a vlastně takový ten rezignovaný postoj k tomu, jak by měla strategická komunikace vypadat z hlediska vlády směrem k veřejnosti, tak i vlastně na úrovni České televize. Protože vysvětlit veřejnosti, že zvednout poplatek o 15 korun, co si dnes koupíte za 15 korun, to se dá hezky převést i na nějaký konkrétní příměr, co by si člověk jednou měsíčně musel odříct, protože za to nepořídíte ani jedno pivo. Tak samozřejmě tohle by se přece dalo vykomunikovat, ale každá vláda, každý minister kultury se bude bát do toho jít, si myslím. Protože je to obrovské politikum. Já si myslím, že ještě bych k tomu připodotkl, jak se bavíme o tom informačním chaosu, tak ruku v ruce s tím jde krize autorit. Jo, že ztrácí společnost, veřejnost důvěru v autority. Což se projevilo nakonec i v tom covidu, tak prostě nějaký profesor mi co by bude říkat, když já jsem čet na internetu, že to je úplně jinak. Že jo. No a pokud bude působit dva vektory, jeden vektor informační chaos a druhý krize autorit, že nebudem nikomu nic věřit, no tak to pozdrav pán. Tak ono, věřit autoritám, které nepůsobí důvěryhodně, které mluví vulgárně, které se chovají prapodivně, je těžké. Důvěřovat autoritám, které působí alespoň trochu důstojně a se kterými se člověk může identifikovat, to je potom i o té identifikaci s vlastním státem a o nějaké společenské soudržnosti, ale třeba se teď trošku blízká na lepší časy, uvidíme. To byl pokus o státotvorný závěr, ale samozřejmě pokud má kdokoliv z vás podněty, tak má slovo samozřejmě, prosím. Dobrý večer. Já mám trošku přestřelený dotaz a neberte to tak, že bych si to přála, ale co myslíte, že by plnulo všechno za důsledky, kdyby veřejnoprávní televize v Česku vůbec nebyla? Jako čeho všeho je to, já nevím, nějaký kontrolor nebo, nevím, jak to říct. Garant. Já nevím, jestli se vám dobře rozumím. Jestli si umím představit situaci, že by tu nebyla televize veřejná. Ano, řekněme, že by si společnost demokraticky zvolila, že veřejnoprávní televizi nechce a nepotřebuje. Tak to samozřejmě právo té společnosti. To, jako já si to umím představit. My totiž třeba na tohleto veřejný médium nebo veřejnoprávní médium klademe, nebo na ty novináře, když se budeme bavit o zpravodajství a publicistice, jakýsi nároky, který na tom západě platí i pro novináře komerčních sdělovacích prostředků. My tady si furt jako máme takovou, divně se zažilo, že oni si můžou dělat, co chtějí. Oni můžou, jsme byli u toho lát a vymýšlet si, že po jižním městě běhá krokodýl a takový. A my ne, jo.
my to jako dělat nesmíme, ale pokud by se dodržovali v podstatě ty jednoduché zásady, o kterých jsme taky mluvili, by je dodržovala komerční televize, tak si to představit dovedu. Druhý problém je, že což nastane třeba podle mě během pár měsíců se sportovním kanálem třeba. Jo. Sportovní kanál, ta televize ho není schopná ufinancovat už, takže nakonec tam se bude hrát florbal, prostě jo, já nevím, Příbram, hokej a všechno zajímavý a důležitý bude v komerčních televizích. Ta televize existovat nějaká bude, ale nebude mít vůbec žádnou sílu, takže je to, jak říkám, odpovídám, že si to představit dovedu, ale museli by se dodržovat ty zásady, které jsou pro novinařinu obecně, nejenom pro televizní zásady. A to teďkon právní systém nenastavuje tak pro komerční televize? No tak jako mělo by, ale já jsem neviděl, že by se to nějak trestalo, nebo že by se sešlo. Ona existuje rada pro rozhlasové a televizní vysílání, která, ale ta spíše o udělání licencí a takový, která samozřejmě nějaký, jakoby vynáší nějaký posudky a takový, ale tu televizi to v podstatě nezajímá, to si zaplatí 100 000 pokutu, ale to víme i z těch bulvárních, ty jdou do nějakých problémů klidně s tím, že to bude stát hodně peněz, ale víc na tom vydělají. Takže tam bych cestu neviděl, jako, že by se to nějak trestalo, to se nezvládne. No. Takhle já jsem si to pak málem zase rozmyslel. Já jsem chtěl říct s těma brdama a raketama. Co jsou informace, co jsou dezinformace. Co ta televize může, pardon, vysílat nemůže. Ono to vždycky naráží na ty vojáky. Co si budeme povídat? Televize může říct jenom to, co jí dovolí vojáci. Že jo? A to bylo i za první republiky a tak dále. To, že třeba, a teďka máme jasnou informaci, z Prahy, tady skrz Prahu až k Příbrami vede masiv, jmenuje se Brdy, ty rakety, o ní jste mluvili. Vojenský prostory tam byly za první republiky. Shodou okolností já jsem tam byl na vojně v Berouně. Tam jsme furt jezdili. Že jsou tam ruský rakety, to se říkalo v každý hospodě, že jo. My jsme tam furt vysílali a tak dále. A pak, když se ty Rusové jako odstěhovali, teď se mezi námi, děvčaty, pardon, jak já jsem říkal po tom nemocnici, já jsem již původem jedenal hokejo, takže vím, že je to měkký masiv takový, kde se to prošpikovat. Já bych poprosila, aby to směřovalo k otázce, k závěru, k nějaké formulaci. Ty rakety tam nějaký byly, ruský, dejme tomu. Přešli jsme do NATO, ty ruský se klidně mohli vyměnit za americký, ty vojáci nám to neřekli, taky proč, je to vojenský tajemství, že jo. Televize jde tím pádem stranou úplně, jo. A teď celý ten humbuk, co okolo těch raket byl, to vlastně mohla být nějaká hybridní válka. Na to byla hybridní válka, takže no děkujeme. No ano, samozřejmě. Taky, ano, a ty Američané tam třeba nakrásně, ty rakety mohli už dávno mít. Takže věříte, že tam třeba jsou? Ano, a co je dotaz? Dotaz je k tomu, jak je ta vlastně, co ta televize je, jestli je informátor společnosti, já to vážně přeháním, jo, co jí ty dvojáci dovolejí říct a co jí nedovolejí říct. Třeba upřímně za to taková izraelská televize, izraelská armáda taky pustí do té televize jenom to, co se tam různě válčí, ale vojenský tajemství neřekne. Tak já myslím, že už jsme se zorientovali. Já děkuju, se zorientovali, jo? Já děkuju za ukázku dezinformačního. Už vás není slyšet, jo? Takže já poděkuju za... Promiňte, že jsem to říkal takhle chaoticky, já jsem to neměl... Já myslím, že jsme vnímali. Já poděkuju za ukázku dezinformačního narrativu v praxi a pan ombudsman vám odpoví. Prosím. Samozřejmě, že armáda asi pouští informace, jaký uzná za vhodný. Ale ten váš příklad, že by tam po tajmu nějaký čtyři auta přijeli a posadili by tam Amerisa. No, ale
obecně, tím chci říct, u nás se vykecá všechno. I kdyby tisíckrát říkal náčelník generálního štábu, žádný rakety tam nejsou a takový, tak to tam někdo objeví a druhý den je to v televizi. Takže touhletou cestou se jít nedá. No, prostě. No. To jsou ty informační kanály, tam se vůbec hospodář a celý Brdek se o to vyprávěl. Hospoda je určitě důležitý informační kanál. Ano, já myslím, že tohle je informace, na které se i my dva spolu shodneme. A poprosíme o další dotazy, pokud jsou. Ano. Dobrý večer. Já bych měl dotaz nebo a poznámku vlastně k věcem, o kterých jste se tady bavili. Říkali jste, že je důležitý vlastně zabránit tomu, aby dezinformace nebo prostě lež se nešířila, pokud je to možné tomu zabránit, to znamená hned na začátku, než stačí oběhnout několikrát svět. A budu k tomu mít dvě věci. Jedna je, že účastnil jsem se jednoho projektu, který se jmenoval Republikum, byla to taková občanská výchova pro dospělí a tam při debatách měli člověka, který byl ze serveru bezfaulu.net, nevím, jestli to znáte, týká se to argumentačních faulů, a ten tam působil jako rozhodčí. Takže tam, když se bavili při té živé debatě hosti, tak on mohl použít i píšťalku a zastavit ty hosty, vysvětlit, co to je argumentační faul, a všichni respektovali tyhle ty pravidla, takže ty debaty byly velikánsky klidný a kultivovalo to ty debaty. Bylo to takový krásný příklad toho, že se to dá udělat. Tím narážím na to, jakým způsobem třeba by se daly víc i debaty a mohlo by to být docela veselý v České televizi a možná by to přitáhlo i ty diváky. A druhá poznámka je k tomu, že od určitý doby, kdy teda těch dezinformací začalo přibývat a přibývat, tak já bych třeba čekal od České televize, že třeba ty debaty nebude vysílat s politikama živě, ale že třeba bude přetáčet a bude doplňovat o informace, které tam třeba zazní během potom toho vysílání, ale budou doplněny o vysvětlující věci, které dají ty jejich dezinformace, případně manipulace do nějakých souvislostí. A zase by to mohlo být zajímavé. Nelíbilo by se to určitě politikům, ale zabránilo by se prostě spoustě nesmyslům, který se šíří potom v éteru. Tak mi to jenom napadlo, jestli třeba televize neuvažuje nějakým způsobem nebo tímhletím směrem jakoby jít, protože je opravdu potřeba zabraňovat těm věcem na začátku, ne až potom, když už to proletí prostě tím éterem. Tak jestli třeba by to nebyl pro vás nějaký podnět. Děkuju moc. Jsou to zajímavý nápady, já myslím, že neproveditelný. Protože, jak jste řekl správně, nejde o to, že by ty politici rozhodovali, co bude televize vysílat, ale tam půvab živýho vysílání, půvab reakcí bezprostředních a to prostě nelze pominout a nelze aby potom doplňovat. To je takový to nastavování zrcadla, který jsme tady taky kdysi měli. Jo. Já jsem se dokonce podílel i když se vysílal major Zeman, tak jsem k tomu dělal takový ty vysvětlující dokumenty, že to bylo úplně jinak a obráceně a takový. A taky si myslím, že to nebyl dobrý nápad. Ono tohleto spíš je to samozřejmě úkol, když už se bavíme o politických debatách, aby na místě ten oponent mu to dokázal vyvrátit, dokázal mít takový znalosti, že by řekl, že existují takové organizace, které třeba vyhodnotějí, když je tato politická debata, nám pošlou za hodinu, kolik tam padlo lží, dezinformací a takový. Pak máme obrovský systém hodnocení, zvlášť teda publicistiky, ale i zpravodajství, kde se dozvídáme, jaký moderátor, jestli klad špatné otázky, nebo jestli preferoval jedny druhý. My tyhle ty prameny máme, samozřejmě se to uplatňuje při hodnocení a při rozborech těch pořadů, ale jako tahle cesta, jak navrhujete, je to možná udělat, jakoby někdy to zkusit, ale že by se to mohlo dělat takhle, jako, že by to byla norma, to bych byl proti, to se ztratí to
kouzlo toho. Jsme chtěli za toho bolševika, jsme chtěli, aby se všechno odehrávalo před našimi zraky a čistě. A teď bychom najednou začali vysvětlovat. A teď kdo by to vysvětloval? Tam by zase byl protiargument. No, to oni říkají, že to je takhle. A kdo to říká? To tam říká nějaký Kubal, to tam napsal. To jako, podle mě to je neproveditelný. No, pardon, ale na druhou stranu tady máme vědce, máme tady prostě lidi, kteří jsou z oboru, kde jsou schopní to prostě vysvětlit, stejně jako to třeba vysvětluje demagog nebo jiný organizace, nebo jiný neziskovky. Tam u toho Majora Zemana si myslím, že problém byl v tom, že jako to šlo třeba až jako po filmu, a prostě když se už se televize rozhodla toho Majora Zemana vysílat, tak nikdo se vám prostě už po filmu na ten vysvětlující věc prostě dívat nebude. Jo? Je to jenom prostě jde o to přemýšlet o tom, jak opravdu tu lež nedostat, nebo ty dezinformace, manipulace a tak dál, nedostat na tu obrazovku, kdy to pak prolítne a už je to prostě mezi lidma. Jo? Jako, a teďka, co jste říkal, že třeba, že byste tam měl mít teda moderátora, který je schopný to korigovat. V Německu v jednom pořadu, teď vám přesně neřeknu, které, jak se to jmenovalo, už je to mnoha let zpátky, tak ten člověk, který moderoval ten pořad, tak měl v týmu přes 30 lidí, který sledovali, co ty lidi, kteří tam prostě mluvějí v té debatě, co tam řeknou. Ale má na tohle Česká televize prostředky? Jako chce to takhle televize dělat? To už jsme na to odpověděli, děkuju, že ne. Jo. A já vám můžu říct, jak jsme třeba fungovali. Já jsem 10 let dělal Otázky Václava Moravce, takže já jsem seděl ve studiu, teda v režii studia. Moravec mě měl v uchu a když jsem to stačil pochytit, nebo když jsem to věděl, nebo ověřit, což ten internet je na to dobrý, tak jsem mu řekl, hele, řekl tam blbost, opravo, nebo prostě keca, to se mu stačí, protože zase mu nemůžete mluvit do toho ucha, aby ho nerušil. Jo. Takže, tak jsem byl jeden, no. Tak v Německu jich bylo 30. No. Já bych možná jenom to doplnila, ona ta poznámka o těch argumentačních faulech je hrozně užitečná, ale já si myslím, že primárně tohleto je nosné téma pro akademickou diskuzi, kde se vlastně i nějakým způsobem cizeluje to, co to je argumentační faul. Umím si asi představit specializovaný cyklus nebo pořad na tohle téma, protože i Česká televize má nějaké poslání a nějakou povinnost vlastně vysvětlovat, že existují určité argumentační fauly, že je to způsob vedení diskuze, který vlastně do veřejného prostoru tak úplně nepatří, ale to neznamená, že je vymítíme nebo že se nám bude ta diskuze nějakým způsobem kultivovat. Naopak, já se obávám, že to Overtonovo okno se bude rozšiřovat víc a víc a dál a dál. A je to daný samozřejmě i tím, co zmínil pan ombudsman. A to je vlastně otázka toho, že když je to živé vysílání, kde padají ty podpásovky a ty argumentační fauly, tak ono je to atraktivní. Prostě divák chce vidět krev. Nebudem si namlouvat, že ne. Je to tak, chce vidět ten konflikt a chce vidět i to, jestli vlastně ten člověk na té druhé straně, který třeba je faulován, jestli je schopen pohotově reagovat. A vezměte si, že v určité fázi ta míra vulgarity a těch argumentačních faulů dospěla tak daleko, že volby vyhrál někdo tak, řekněme, v porovnání s populistickými politiky nevýrazný, jako je Petr Fiala. Prostě v jisté fázi ta míra faulování už byla tak silná, že vlastně sympatie veřejnosti, přinejmenším ve smyslu tedy nějakém většinovém, si byl schopen získat člověk, který mluví pomalu, tiše, uvážlivě, působí v podstatě, dá se říci, nudně, ale působí vlastně tak jakoby, jako standardní politik západoevropského ražení, protože v jisté fázi míra toho faulování už je taková, že ani ta zvulgarizovaná společnost s rozšířeným Overtonovým oknem to neunese. A pokud je ještě potom o tu druhou poznámku, která samozřejmě byla dobrá, jestli by neměl existovat pořad, který bude sloužit k uvádění omylů nebo jaksi chtěně cílených dezinformací na pravou míru. No, já si myslím, že Česká televize už ho má. V neděli večer v 10 hodin na ČT24 se vysílá Newsroom, kde se přesně tohle to děje. Často se tam vlastně je to nějaká reflexe i třeba novinářských chyb, selhání, ale je to samozřejmě i reakce na to, co ve veřejném prostoru během toho týdne napáchali politici, a je to, myslím, že Luboš Rosí to dělá jako atraktivním sdělným způsobem a že tohle to vlastně taky je jedna z cest, jak se to dá dělat a jak už to celkem funguje. No, v tom se shodneme, já určitě nezavrhuju takový nějaký pořad nebo periodicky nějaký týdeník, ale jako normu pro všechny pořady to nelze dělat a bylo by to i
i proti smyslu novinařiny. Jako, to by bylo víc pedagogický než novinářský. Že? Já si můžu jenom poslední poznámku. Já nemám třeba nic proti tomu, když soukromí televize chtějí jít do typu pořadu, prostě, kde budou vnášet emoce a vypnu lidem mozek a ty lidi budou prostě uvažovat a prostě nebudou přemýšlet tak, jak by měli. Měli jsme tady paní Alvarovou, ta o tom naprosto jasně mluvila, že jsou prostě situace, kdy vám ten mozek se přelaďuje na jiný způsob myšlení. A když tam vnesete ty emoce a začne to být o něčem jiným, než teda o rozumné debatě, tak to má možná pro někoho jakoby ten dopad, že ho to bude víc bavit, na druhou stranu pak vyhraje Petr Pavel, protože to nechce takhle dělat. Ale já se jenom říkám prostě, jestli to je úloha teda veřejnoprávního média, jako dělat debaty, které půjdou prostě přesně po tomhle tom směru, jakoby, jako byly pořady, já nevím, pro a proti, duel a tak dál, kdy už je to jenom jakoby o tom, že vlastně chcete, aby ty lidi šli do toho střetu s tím, že se tam jakoby pohádají a tak dál. A ještě to uvádí třeba Český rozhlas, to uvádí s tím, že pořad pro a proti jako je jako přesně o tom, jako, že to jsou atraktivní jakoby souboje a tak dál. A to mě prostě mě to přijde, že to pro veřejnoprávní médium jako není důstojné. Jo, já jsem v veřejnoprávním médiu dlouho dělal, tak jenom proto na to takhle reaguju. Jo. To je moje už poslední poznámka, už nebudu. Děkuju moc. Já jenom, že já pro a proti nevysíláme žádný. My tam... No, býval, no. My tam, tenhle druh pořadu je tam akorát Jílková, jo, a ta je obhajovaná tím, že i takovéto diváky máme, i pro takové diváky musíme mít pochopení a vysílat pro ně. No. Já ten argument moc se s ním nestotožňuju, ale takhle to je. No. Takže, ale samozřejmě, no, s těma emocema to samozřejmě máte pravdu, na tom jsou nakonec ty komerční televize založený, ta míra se musí hledat. My jsme třeba, já už jsem to teda nedělal, ale samozřejmě jsem diskutoval s těma tvůrcema, jestli si pamatujete, jedna debata, to bylo myslím před sněmovníma volbama, si tam vymysleli tu umělou inteligenci, aby to zatraktivněli, aby tomu dali nějaký jiný rozměr. V podstatě se proti tomu ohradili všichni, nikomu se to nelíbilo. Mně se to celkem líbilo jako nápad, ale nebylo to podle mě dobře udělané. Ale snažíš, i když jako umělá inteligence určitě není o emocích, ale prostě hledat nějakou cestu, aby to nebylo suchý dávání slova, teď nám řeknete, jak bez sebe rozvíjet zemědělství a takový, a teď všech sedm bude říkat, že je dobrá živočišná, je rostlinná výroba. To samozřejmě zajímavý není, takže se tam furt hledá nějaká možnost, ale v těchto těch debatách se nenajde, ta je prostě, tak to bude, protože tam je vždycky ten zájem těch politiků si něco říct, i když říkají v podstatě furt to samý. To, co funguje ve veřejném prostoru, to jsou jednoduché narrativy, které v ideálním případě jsou černobílé. Je to v podstatě vidět i v pořadech, které jsou primárně nepolitické. Já jsem to teď nejnověji zažila z historií CS, protože se samozřejmě velice diskutuje téma hrobů v Ďáblicích. A my jsme dostříhali teď před dvěma dny, a dneska se ještě nasazovaly titulky, jsme dostříhali díl, který je tomuhle věnován. Bude se to jmenovat Otazníky nad hroby. A mě nepřestává fascinovat, jak nikoli politici nebo lidé reagující třeba na extrémní póly politického spektra, ale jak i historici, a zdůrazňuji opravdu jako vystudovaní historici, dokáží velice zmanipulovaně reagovat na tendenčně podávané informace ve chvíli, kdy se něco stane tématem, které už není o obsahu, ale které je o emocích, což je přesně to, o čem se teď bavíme, protože v Právu teď vyšel článek Petra Zítka, který byl velkou částí historické obce přivítán jako objektivní, úžasný pohled na Ďáblický hřbitov. On samozřejmě jako striktně odmítá ten průzkum,
ale hned vlastně v podtitulu toho článku byla informace o plošných exhumacích. Nikdy nikdo v téhle souvislosti o plošných exhumacích nemluvil. I mediální gramotnost velmi respektovaných historiků je tak nízká, že byli schopni tenhle ten nesmysl. A to je ten argumentační faul. To je ten klasický argumentační faul, přesně. Jo, že se podsune vlastně něco, co nezaznělo, co není pravda, a pak se to vyvrací. Jinými slovy řečeno, že vykopáváte do kořán otevřené dveře. Jo, protože on bojuje vlastně proti argumentaci, která v téhle podobě nikdy nezazněla. Z mého pohledu je to opravdu ostuda české historizující publicistiky, řada textů, které Petr Zídek publikuje. A přesto se domnívám, že vlastně na tomhle se dá úžasně ilustrovat to, že i řada opravdu lidí velmi poučených o tom tématu v podstatě není schopná rozeznat argumentační faul, který se tam servíruje dokonce hned v podtitulku. A tohle to je prostě věc, se kterou se nějakým způsobem musíme naučit žít, musíme se naučit na ní reagovat. Co je zajímavé, měli bychom se naučit dávat ke stejnému stolu lidi, kteří spolu totálně nesouhlasí, protože ono to někdy může skončit tím, že to bude kotel Michaely Jílkové, ale někdy to také může skončit tím, že oni si v podstatě konečně, jak si řeknou, jak to vidí jeden, jak to vidí druhý, a je tam prostor vlastně skonfrontovat jejich názory, ať už jde o politiky, ať už jde o historiky, ať už jde o spolitizované nebo zemocionalizované spory, ale vlastně vždycky tam bude ta potřeba té konfrontace. Jo, my ji nevyřešíme tím, že budeme vysvětlovat, o čem jsou argumentační fauly, vždycky tam ta potřeba toho určitého názorového střetu bude. Možná k tomu ještě řekl, i když to úplně nesouvisí, ale trochu určitě v tom zákulisí, když jdou do té debaty, nebo po té debatě, jsou to kamarádi, kteří jdou spolu na pivo. Oni se pak jakoby pohádají, jsou si schopní vyčíst cokoliv, nevím, ale je to jenom taková hra. Takže ne všichni, samozřejmě některý se nesnáží a nemůžou spolu být ani v předsíni. Ale jinak to je přesně ta hra, která se vytvoří pro ty diváky, pro ty recipienty, a pak jdou na jedno do hospody. Že? Takže. Jestli k tomu můžu něco dodat, ta konfrontační debata, mě by se daleko víc líbilo, aby jsme mluvili o konstruktivní debatě, než o konfrontační debatě. Protože konstruktivní debata připouští různé názory, ale slušné jednání v rámci té debaty. A není to to, o co by nám mělo jít? No, na to není co říct, to samozřejmě máte pravdu. Ne? Jako to jsem, mluvil jsem za začátku o kritickém myšlení. Kritické myšlení ještě neznamená, že budu někoho napadat nebo že ho budu urážet, ale budu kriticky zhodnotím to, co říká, a samozřejmě, že tu, někdo to dělá rád, vytváří konfrontační prostředí. Já s tím nesouhlasím a stotožňuji se s váma. Jasně, je lepší, ať se kultivovaně pohádají, to je úžasný. No. Tak to už byl dneska druhý pokus o státotvorný závěr od Dáše Seftonové. Já mám ještě jeden dotaz, jestli ano. Můžu úplně z jiného soudku. Vy jste říkal, že na ty dotazy nebo připomínky diváků odpovídá spousta vašich kolegů, a mě by zajímalo, kolik jich máte pod sebou. To není pode mnou, prostě já jsem nezávislý. Já mám jednoho nadřízeného a žádný podřízený. Ale to je, jmenuje se to divácké centrum, kde je asi 8 lidí, kteří tam sedí od rána do večera, odpovídají na telefony a odpovídají na maily. Není to vůbec moc dobře placená práce a strašná práce. A my to máme ještě, jak jsem říkal, že jsem si ty pravidla vytvářel. Teď je samozřejmě taková tendence, nebo prostě každý to dělá, že napíše stížnost, mail a pošle to na všechny adresy. Jo. Pošle to na ty řediteli, diváckýmu se mně, radě, prezidentovi. Jo. A teď v podstatě my jsme museli se dohodnout, aby jsme neodpovídali na všichni nebo nikdo. Jo. No, no, a nebo jinak. No. Takže i když to právo já mám třeba odpovídat jinak. Takže jsme právě sjednotili, že všechny tyhle ty potůčky se stýkají v tom diváckém centru, který odpoví tak nějak, ale samozřejmě jeho úkolem je hájit tu televizi, když to jde. A pokud by někdo zareagoval sám třeba
autor nebo dramaturg, tak už má zodpovědnost a musí se s tím vyrovnávat sám s tím dotazem. Ale pokud to napíše třeba ten člověk na radu, tak na to neodpovídáme, protože já nemůžu odpovídat jménem kontrolního orgánu. No. Takže, no ale lidí je samozřejmě jako všude málo, no, jako, je to jak ze zubařem. Děkuji. Tak ještě jsme už úplně na konci, ještě nějaký podnět, otázka, připomínka, kritika, kvůli které byste neusnuli, kdybyste ji teď neřekli. Jestliže už ne, tak já vám moc poděkuju, že jste přišli, že jste diskutovali a jenom si dovolím malý výhled na 26. duben, což bude naše příští dezinformační sonda. Opět je to středa, opět je to od 6 hodin večer. A tvář dámy, kterou tady budete moci vidět, vidíte tamhle s tím červeným podkresem na tom plakátě. Je to Eva Klusová, absolventka politologie a mezinárodních vztahů, tentokrát tedy nikoli na naší univerzitě, ale na Univerzitě Palackého v Olomouci. Ona se dlouhodobě zabývá tématem, které jsme tady ještě neměli a které pokládám za velmi atraktivní a originální. Ta sonda se bude jmenovat Ezokonspirační. Ona se zabývá záležitostmi přesahů dezinformací do oblasti ezoteriky, ale také do oblasti ekologie, protože je to samozřejmě téma, které velmi široce rezonuje i ve společenských vrstvách, které úplně třeba nemají potřebu zabývat se historií nebo zabývat se politikou nebo zabývat se záležitostmi, o kterých jsme se tady bavili primárně s Alexandrou Alvarovou a s Čestmírem Fraňkem. Často je to otázka takzvaně zvlášť zranitelných skupin, před nimiž my si většinou představujeme seniory. V souvislosti tedy s virtuálním prostorem, ale nejsou to zdaleka jenom seniori. Jsou to v řadě případů ženy, ať už na mateřské dovolené, nebo ženy v domácnosti, ženy v určité fázi svého života, kdy už mají čas se věnovat záležitostem, které jim jsou třeba blízké z hlediska i zdravého životního stylu, což je ta ekologie, z hlediska nějakých spirituálních přesahů, což je ta ezoterika. A co je na celé té věci nejzajímavější, tak ono to teď vypadá, že to bude o tom, jestli tady se očkovat nebo neočkovat proti covidu, nebo jestli se uchylovat nebo neuchylovat k homeopatikům nebo k alternativní medicíně, ale není tomu tak, protože i tyhle záležitosti mají svůj obrovský politický přesah, o kterém bude 26. dubna také řeč, protože i záležitost tak zdánlivě nepolitickou, jako je ezoterika nebo ekologie, lze velice masivním způsobem spolitizovat. Kdo z vás se setkal s tematikou Alatra a podobných záležitostí, tak asi ví, na co narážím. A kdo to neví, tak toho zvu, aby 26. dubna určitě přišel, protože Eva Klusová je skvělá debatérka a myslím, že by vás to mohlo zaujmout. Ještě jednou moc děkuji, že jste tady byli dnes. Děkuji Marcelu Krausovi, Dáše Seftonové, kampusu Hybernská za zázemí, které poskytují dezinformačním sondám. Na dálku děkuji i paní rektorce Mileně Králíčkové, která převzala záštitu nad naším projektem. Čestmíru Fraňkovi, že s námi byl a strávil s námi plodné 2 hodiny a vám všem, že jste přišli, diskutovali a jak doufám, že přijdete i příště. Děkuji moc krát. Děkuji, taky děkuji.